Přes 60 let České radiokomunikace definují technologický pokrok v České republice od prvního vysílání až po extrémně výkonnou AI infrastrukturu v současnosti. Technologická inovace je tradiční součást všeho, co vyvíjíme. Držet se na špici znamená neustálý technologický rozvoj a rychlé reakce na očekávání našich zákazníků. Potřeby trhu se mění obrovskou rychlostí a pro skutečný úspěch nestačí se jen přizpůsobit, ale být vždycky o krok napřed. Je zřejmé, že pro rozvoj technologických služeb potřebujeme partnera, který růstové tempo zvládne. To je důvod, proč v oblasti AI infrastruktury je naší volbou Hewlett Packard Enterprise. Spustit služby AI as a Service od vize po ostrý start nám trvalo 3 měsíce. A dnes dělí zákazníky od extrémního výkonu a pokročilých AI služeb jednotky minut. A právě takovou agilitu a rychlost od nás vyžaduje trh. AI as a Service není jenom vyšší efektivita, je to růst. Jsou to nejlépe zabezpečené cloudové služby České republice, které umožňují dělat věci, o kterých jste si nemysleli, že jsou vůbec možné. Hewlett Packard Enterprise chápe naší vizi a dodává nám výkon. My ho měníme v rozvoj špičkových AI služeb pro naše zákazníky. Propojujeme 60 let technologických zkušeností s řešeními, která budou definovat trh v příštích letech.